Ahoj, já jsem Maki a vítám k se dalšího Robloxu s Vendou. Ono nefunguje, mávání, čus! Okej, dneska tady máme obíčko, ale tak trochu budeme vylejzat z pupíku nahoru. Je to dost nechutná představa. Fakt nechutná. Maki. Co? Ježiš, vy jste zelený, ne, ty jsi průhledný. I ne, ty jsi Amok Ass. Jo, já jsem sus. Počkej, já můžu být i Spider-Man. Já budu Spider-Man. Jo, Mario. To budu. Je tak, fakt jdem. Divný. Jinak kde začínáme? Jo, tamhle začínáme. Mám zaplaště šiftlo, který jsem ještě nevypla. Je to fakt nechutný, jinak jsme teda v pupíku dole a budeme líst nahoru. Je to nechutná představa. Prostě nechutný, jedině, jo. Checkpoint, to je jako jo, to asi byl checkpoint. Jo, vlastně checkpointů je tady teda docela dost, jak tak se teďko koukám. 22 jich tady teda je. Ale asi se to postupně bude teda stěžovat, nebo já nevím, protože mi přijde, že jako ty checkpointy, že jich je tady málo na to, jako kolik je to velký, jo, tak uvidíme. Super, tak jdi, protože opět nesmíme se dotýkat, protože opět si šel a mě si zabil. Sorry, jak to mám jako vědět? Vždycky, že jo, musel tam být, jako proč se to najednou neukazovalo? Teď se to ukazuje, ono to vždycky jenom vyjede, jakoby no. Ježiš togo, uhni boha. Nesnáším lidi, který mi lezou před ksicht. Jak v Robloxu, tak i v reálu. Pěk, to hřbe. To bylo divný. To teda, to je ze SpongeBoba, ne, bych řekl. Trošku to tak vypadalo, taková ta ryba. Je, se dokážeš si představit, že tohleto všechno máš ve svém pupíku? Já možná nechci vědět, co v tom pupíku mám, protože každý má pupík jinej a nepište mi, co máte v pupíku vy. Radši. Protože mě to fakt nezajímá. Jo. Takže tak no. Jediný vím, co Wendy je vždycky v pupíku, tak to možná asi někdo má, když má ten tvar, tak vždycky tam má chlupy strička. Jo, to tam mám furt. Já nevím, prostě furt to tam mám, nevím. Že se to tam jako vytvoří z toho trička, to je cool. Cool. Jinak já nevím, mně to nepřijde cool. No, zajímavý, že pokaždý, když má bílý triko, červený, tak vždycky je to tam ten chuchvalec tmavej. Jo, většinou to podle barvy. Ale právě, že ne, vždycky je tmavej. Když mám červený triko, tak to je červený. Ale je tmavej. Bílýho trika máš vždycky tmavý. Tohle jako co? To se tady nevím. Jako hejbe? To se hejbe. No, ono, nevidím, se to na, se hejbe. Ono se to na začátku hejbalo, jako kdyby to byl natahovací jazyk nebo něco takového. Dobře. Jo, je to divný, ale fakt se to hejbalo. Mám to na videu. Dobře, budu ti důvěřovat. Víš, má Among Us tady teďko. Nás já se bojím teďka jako sebrat. Jo, vidíš, no. Vždycky tou rukou. Běž. Nejdu, já bude chňapat touhle. Jasně. A teď můžem. Jdu. Běžím v klidu, jinak než jiné má to dost stagey, dost. Je, potom mizí. Mizí, Miki. A já jsem myslela, že budu muset chodit, a ne, vy musíte skákat, no to je napěst, jsem chtěla říct, mělo to divně, ale bylo to, nebo mělo to být napěst. Ježišmarja, jak ještě dlouho? Já nevím, ale já bych docela byl rád, kdyby se šla rychleji, protože normálně mě to furt stále se objevuje před Christem přímo. Tak ještě up, musíš spěchat, rychle. Ví to rychleji nejde. Jak nejde, to má jít. To nejde, ty vole, je to dlouhý. Dobrý, už jsem skoro na konci. Jo, konečně živý. Tak jsi měl počkat chvíli, ne, ty vogo. Já jsem čekal jakou dobu a prostě najednou, no, prostě dohnal jsem tě. Ne, Vinda opět pospíchal a prostě musel jít hned, jak se to objevilo. Ne, to není určitě, pravda. Určitě, jo. Jako ne. Znám, tak. Je to pravda, jo, vyberte si správnou barvu, tak jdu do červený. Dobře, červená to není. Okay, jo, bylo. Tak. Jo, jasně, bylo určitě, no jo. Žlutá taky ne? Zelená taky ne, okay, tak je to modrá. Je to poslední možnost, modrá. Tak, a co dál? Ježišmá, to tady budeme dělat dlouho zase, už to povidím. Dobře, takže to bude žlutá. Je to žlutá, dobře, tak co dál? Dobře. Teď jsem to otestoval já, tak jdeš ty. Jdu do zelený. Tak ne. Tak červená nebo modrá bych řekl, protože žlutá pochybuji, že to bude zase znova. Tak proč si už něco, já jsem šla do žlutý demon. A jdu do modrý, jo, ta modrá je správná. Dobře. A co ta zelená? Ne, zelená to není. Skvělý. Zelená to není, jo? Tak ty pro červenou. Ne. Červená to taky není. Ok, tak to bude žlutá. Nevím, teďka ne. Je to žlutá. Žlutá to není! Takže je to modrá. Zase. Já jsem ta první. Ty zmetku. Do top. Jinak než ne na to, jak pupík není velký, tak tohle je jako velký prostor.
No to jako je Berto, gigantický Berto, tak jako, že my jsme jako prostě úplně totálně pidi bakterie. Já vidím teda bakterii teďka momentálně před sebou. Jo. Ne, to je z Maria. A tohle má být bakterie, ne my. Ne, my. Jo. A tady to projdem, jedna, projdu druhou, radši ne. Když má ty zvuky, co to dělá za zvuky, boha? To bylo... No právě, byl takový divný zvuk to udělalo. Já radši čekám. Stihnul jsem dvě, takže já se dají stihnout. A to jsem všem má jako jenom rovně tak a teď. A prostě pojď, teď vidíš? To zamáčknout. Vidíš, stíháme. Dobrý. Měl štěstí, že nás nezamáčknul. Jinak ne, že ne, ale přijde mi to, že... A, no to po chvilce teprve začal něco dělat. Jo, vždycky jenom po nějaký době. Ale ne, že ne, teďka jsem to chtěla říct. Je to dost všechno na stejný brdo, nebo aspoň to tak přijde. A tak jako jo, ale je to taková odpočinková záležitost, když to tak vezmeš. Jo, to asi jo, ale je to takový na stejný brdo. Ale důležitý tady... je na tom to, že prostě vylezej. Fuj. Jinak tohle to mají být bakterie. Taký slis tady. Tohle to je v pupíku taky no, když se neumete. Fuj. Václav. No, co? Nechci vidět, co jsi všechno zkoumal ve svém pupíku. Neskoumal jsem nic. Já nevím. Když jsem se toho nedotkla. No to vodilo totiž. Ale víš, já jsem vyskočila jsem. Jo, jsi si jistá? Jo, jsem si jistá. Ale teďka zkusím dočít skákat už na začátku. Teďko si vem, kdyby jsi spadla až dolů. Dobrý, jsem tam. A opět jsme rychlí. Tady je... ne, tady v pohodě. Jsem čekala, že tam bude něco jako chybět, nějaká propast nebo něco takového, očividně ne. Je to celkem dost vysoký schody. To teda. Kde seš ty? Jsi za mnou? Jo, za tebou přímo. Ty jsi umřel. Ne, já jsem šel s tebou. To je nějaký divný, ne, když jsem byla před tebou předtím. No ale ty jsi umřela a já jsem umřel taky a pak jsme šli spolu. No vždyť ti říkám, že jsi umřel. Ale pšt, nikdo nic neřekl. Je škoda, že tady opravdu nejsou jakoby daný ty smrti. To by bylo top. To jo, no. Bylo nevím fajn. Proč, ale fakt všude mi to strašně chybí. Ale zároveň, když se to tam jakoby objeví, tak jsem pak naštvaná. Když Venda jich má mít. Jo, takhle. Takže to je takový nepraktický ne, k Robloxu nebo vůbec ke skákání. Je dost zajímavá hudba. Jo, taková jakože funny hrozně. No mně přijde, jak kdyby to byla hudba z výtahu. Jo, takhle. Nebo z nějakého muzikálu bych řekl třeba. Ne, no spíš z nějakého jak baru, takového těch osmdesátky, šedesátky spíš. Spíš šedesátky a prostě... Ta muzika, ten klavír, tam má nějaká ta zpěvačka v těch stříbrných šatů, vyčesený vlasy nahoru, taková divná čelenka a tak no. Ale že jo, tak bych no. Si to představila, já. Ja, teď budeme rychlý, pozor, musí se rychle vyhybat slizu. No, nepřijde mi, že bychom byli nějak rychlí. No, ale tady teďka padají nějaký koule. Někde. Ježišmarja, jen to ne, to budou určitě suchý z nosu. Co? Já nevím! Jak by se ti to objevilo v pupíku? Já nevím, někomu třeba může. Jak? Už jsme aspoň... Hele, my jsme nahoře. Já jsem umřela. Tím nemám na mysli, že mě se to tam objevuje, jo? Umřel? No. Jí na co? A na tohle jsem umřela, už vím, ne, mě to předtím zavalilo. Zavalilo. No fakt mě to zavalilo. A už se blížíme ke konci, předtím to teda vypravo blíž. Maky byla zavalená. A jsem zavalená, ano. Stihnu aspoň ten jeden, prosím. Ten druhý už nestíháme, no. Prostě musíme teďko vždycky počkat tady, předtím. Tady už je to prostě delší. Ta trať. Jo, přesně vždycky... fakt, že jo, těsně. Jsou vždycky zvuky, bože. Jak kdyby si, já nevím, někdo... No. Nevím, k čemu by se to přirovnala, by? Já jako nějaký typy mám, ale radši to říkat nebudu, protože mě by se toho chytnul. Takže mi napište do komentářů, co vám tenhle ten zvuk vám připomíná. Jsem nebo k čemu by se to přirovnala. Jak bych se toho já chytnul? No, znám tě. Jo. Jo. Rychle. Tak, přeskoč to ještě. A tady se to odtahovalo. Jo, tak. Rychle. Ne! No, tak tohle to bude muset vychytat. Tohle bude muset vychytat, protože tohle to bude vždycky nadlouho. Nadlouho to bude. Dobrý. Víteš co, já tady radši počkám. Já taky si teďko říkám. Teďka celkem jako mám pokušení, že bych tam šla, ne? Tak, to dobrý. Dobře. A teďko počkáme, než se zase roztáhne. Rozroluje. Takým pádem. Dobrý. Vendo, Maky, nevyšťuchávej mě. Učil.
Teďka si říkám, mám pokoušet ještě tu jednu nebo počkat? Vidíš, už se začíná roztahovat trošku. Jo, to bys chcípnul, škoda, že tam nešel. Ale, ne, že bych ti to přála, ale byla by to škoda. Teda takhle, škoda by to nebyla. Malá džuzna tam byla ještě, krása dívat. Stihli jsme to dřív pomalý. Než radikál. Jak jako pomladík jsem před tebou asi 20 metrů? Jo, to vidím. No, já to tak vidím. Tak 2 cm. Vy chceš o jednu kolu i napřed. O dvě, já ti mám o dvě. Až teďka o dvě. Ne, celou dobu jsem ti měl o dvě. Přesně kam si ty skočil, tak já hned na ní pak skákala taky. Máš zpomalý Roblox taky. Ale prd prosím ti je. Díky, to takhle vždycky je. Vždycky to takhle jíme. Jo, jenže já mám aspoň důkaz na rozdíl od tebe. Já ti klidně vyfotím. Fotka není důkaz. Jo, a co to je? To máš udělat video. Jo, tak příště udělám. Porovnáme a uvidíš, že mám pravdu já. Jinak čekám, že tady něco spadne, nebo něco takového. Ne, neříkej to, prosím, ne. Cože? Vážně mě to dvakrát rozmázlo? Dobrý, já jsem přežila. Nahoře i dole mě to rozmázlo, jo? Co to je, tohleto? No, to nevím. Jo, mi padají i koule tamhle v dálce teda. Kde, v jaký dálce? Tamhle teďko spadla před chvilkou. Jo, to ale, to bylo... To jo, to bylo předtím. Ježíš, kam jdu? Nevím. Možná si vylezla už konečně z pupíku? Jo, vylezla jsem z pupíku. A jsme... Asi spíme. Ne, to je, my jsme právě na tom týpkovi, my jsme byli právě v jeho pupíku. No, no jasný, ale jakože ten týpek, že asi spí, takhle jsem to myslela. Jo, to jo, no. Vypadá fakt zamyšleně a má díru v hrudníku. Zamyšleně? Však chrápe. No právě. Ne, to je ten pupík tohle. Dík jsem to říkal. Pš, neříkal si, co je pupík, jenom že jsme vylezli z pupíku, ale to víme, ale nevěděla jsem, že tohle černá díra je pupík. Ježišmarja. Já doufám, že v dalším jiném videu, nebo kdekoliv jindy za 5 měsíců, za rok, za 2, to je jedno, kdykoliv, nebudem už vylezat z nějaký části těla, protože je to fakt nechutný. A já doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili a... Doufám, že už žádná takováhle hra není. My se vidíme další vrýka, takže se mějte krásně a čus. Čus.